kapitola sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 5, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu. V pondělí se vypilo ve školní jídelně celkem 13 litrů čaje úterý se vypilo o 4 litry čaje méně. Kolik litrů čaje se vypilo v úterý celkem? Jdeme to vypočítat. Pondělí. Podtrhneme. Najdeme informaci. V pondělí se vypilo celkem 13 litrů čaje zapíši, ale nebudu psát litru, ale jednotku L. 13 litrů. Úterý. Nemusí jenom pastelku. Ale teď jsem si vzpomněl, já to tady ještě musím graficky znázornit. Takže se ještě vrátíme ke grafickému znázornění. Takže pondělí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. No já jsem zrovna mohl za desítkou udělat 3. 13. Tak, vezmu si pravítko. Tak. A pěkně přímou čárou. Vyznačím 13 litrů. Tak. Výborně. Tak teď teprve nyní změním pastelku. Eee, úterý. V úterý se vypilo o 4 litry čaje méně. To si zapíši o 4 litry méně. Méně. Takže kolik to je? O 1 litr méně, o 2 litry méně, o 3, o 4. Tak to bude sem. Vezmeme si pravítko, Přímá čára, ale jak pak je dlouhá? Kolik dílků, kolik litrů představuje? Tak, kolik to bude? Příklad, 13 litrů, když počítám litry, musím tam jednotku zapsat, o méně minus 4 litry, rovná se, no tady je to jasně vidět, 9 litrů. Kolik litrů čaje se vypilo v úterý celkem? Tak odpověď v úterý na začátku věty. Kdo to ví? Ano, velké písmeno V. A pozor, to V bude samo, to je předložka. V úterý. U. T. R je tvrdá souhláska, takže tvrdé i a dlouhé. A tady je úterý a dlouhé u na začátku vždycky s čárkou. Úterý se vypilo se. Taky samostatné slovo. Vypilo. Tam je. Se radši podívám. Tady to je napsané, to slovo. Vypilo, takže tam je tvrdé i. Tady mi mě je měkké i vypy. Lo, pov, předpona, ve výjmenovaných slovech, a po p měkké to není ve výjmenovaných slovech. Takže se vypilo 9 devět, devět litrů. A co to pili? Jo, čaj, čaje. Ča je. Caje. Ča je tečka na konci odpovědi. Slovní úloha vypočítaná, byla zajímavá, doufám, že se vám povede aspoň tak jako mě.